V tomto bonusovém videu bychom vám chtěli ukázat některé aktivity, které nebudou navázány na konkrétní hodiny, na konkrétní lekce. Můžete je použít kdykoliv během své vlastní výuky. Začneme jednoduchou aktivitou s kartičkami. Máte nějaká slova, která potřebujete trénovat, nebo máte nějaká slova, která potřebujete dávat do věd? Napíšete si, odkud, kde, co, jaký, případně jakákoliv další, a necháte děti tvořit vlastní věty. Takže to rozdáte po třídě a předvedete, co má dítě dělat. A vypadá to následovně. Dítě dostane kartičku a vůbec netuší. A vy mu předvedete, že se má zeptat: Co? Co to je? A ptá se žáka vedle. Teď poprosíte dítě, aby to udělalo. Mm, co to je? A dítě vedle odpovídá. A tak se pokračuje po každé s jiným slovem. Další aktivitou, kterou můžete vhodně použít, je práce s takovými dřevěnými písmenky. Můžu dětem říkat najdi z, najdi v a potom můžu říct dětem, aby vyjmenovali věci, které začínají na ten dané písmenko. Třeba v jako vlak, b jako bábovka a tak dále. Takovou aktivitu nebudu dělat v každé hodině, ale zařadím mi třeba každou druhou nebo třetí hodinu, aby přece jenom dětem nezevšednila. Další aktivitou může být například práce s mapou. Takovou mapu dostanete v každém informačním středisku, ve městě, kde bydlíte. Je dobré pracovat s mapou města, které děti znají nebo které se učí poznávat. Například orientace ve městě. Zvolíte si nějakou ulici a nějaký cíl, kam potřebujete dojít a děti popisují, kudy jdou. Další aktivita může být hra, která je určená původně pro české děti, ale vy ji přizpůsobíte pro děti s odlišným materským jazykem. To jsou například tyto kartičky. Ta hra samotná je docela komplikovaná. Vždycky to spočívá v tom, že si prohlídne to dítě obrázek, skryje ho a potom jeho soused mu čte otázky a on na ně musí odpovídat. Vy toto můžete ignorovat s dětmi s odlišným mateřským jazykem, ale protože tu hru například máte v družině, ve škole, ve skautské klubovně, tak můžete hrát podobným způsobem, ale uspůsobit ty otázky v úrovni, na které se děti pohybují. Takže tady například vidíte vlky v lese, dítě se na to chvíli dívá, neříkáte mu dopředu ty otázky, skryjete to, ale potom se neptáte, kolik vlčích mláďat je na obrázku na skále. Ale zeptáte se, kde jsou, nebo kolik je tam vlků, nebo je tam měsíc, a takto uspůsobujete hru, která je určená původně českým dětem pro děti s odlišným materským jazykem. Další aktivitou může být práce se Story Cubes, což jsou kostky, na kterých jsou nakreslené například různé aktivity. Buď můžu pracovat se všemi kostkami za raz, hodíme a potom tvoříme příběh. Ale možná jednodušší bude do dvojic rozdělit každé dvojičce tři kostky a dvojičky potom hodí. Se skládají si příběh, příběh si vymyslí podle obrázků, které hodili a příběh si zapíší. To je důležité proto, abychom později mohli zapsané věty zkontrolovat a říct si je společně. Další velmi oblíbenou aktivitou je kvarteto. Já rád používám kvarteto se zvířátky, protože u toho pěkně natrénujeme formu čtvrtého pádu, ve všech rodech, včetně mužského životného rodu. Děti se navzájem tají. Máš hada, máš medvěda, máš srnku a odpovídají. Ne, nemám, nebo ano, mám. U toho se naučí pěkně pojmenovávat nejenom ty zvířátka, ale používat formy akuzativu. Oblíbenou aktivitou jsou například balonky. Balonky můžete použít k různým účelům. Je dobré počítat s tím, že u malých dětí balonky musíte nafouknout vy. Ukážeme si dvě aktivity, ke kterým to můžete použít. Můžete děti vyzvat k tomu, aby tam napsali svoje jméno a například členy rodiny. Potom ty balonky si pinkáte po třídě a chytnete si nějaký balónek. Úkol zní, aby představilo balónek, který má v ruce. Tady je napsáno Radim, moje maminka se jmenuje. Ale dítě, které chytne ten balónek, musí říct, to je Radim, jeho maminka se jmenuje Mirka. Procvičuje jinou formu zájmen. Další aktivitou může být to, že na balónky napíšeme cokoliv, co potřebujeme procvičit, třeba ovoce. Z balónky si potom pinkáme a já si zase chytnu balónek, na tomto je napsáné banán. Můžeme třeba říkat, máš rád banán, mám nebo nemám. Stejně tak můžu říkat, jaký je banán, banán je žlutý. Balónky můžete použít k různým dalším formám. Můžete tam napsat například jenom písmena a pinkat si po třídě a potom postupovat podobně jako v aktivitě s třevěnými písmenky.